Útulek pro opuštěná zvířata městské policie hlavního města Prahy v Dolních Měcholupech má v současné chvíli přibližně 40 koček. Jednu z nich si můžete adoptovat třeba právě vy. Je možnost, že se může podívat na naše internetové stránky, kde jsou veškeré kočky vyobrazené. Je těch u těch zvířat napsal k videí, tak ty v tom okamžiku jsou možný osvojení. To znamená, přijde sem v otvírací hodině, tady ty kočky naživo uvidí. V případě, že se mu bude nějaká kočička líbit, tak se domluvíme, uděláme nějaký protokol. Zaplatí se tady náklady na očkování, očervení. Lidi, jestli nemají svou nějakou přepravku, tak to se tady můžou pořídit a kočičku si odnesou. Dolnoměcholupský útulek je rozdělený do několika částí. Karanténa, veterina, provozní a výdejní část. Většina koček má v těchto měsících kotec sama pro sebe, což novým zájemcům značně usnadňuje výběr. Teď momentálně tady nemají moc koťátek, ale to nevadí, protože já stejně mám ráda starší kočky. Takže si stejně jdu pro nějakou dospělou a snad tady něco budou mít. Každá z odchycených koček, která je do útulku převezena, prochází veterinární kontrolou. Ta určí, v jakém stavu zvíře je a zda je nutná minimálně 14-denní karanténa. K adopci se dávají pouze kočky bez příznaků onemocnění. Do útulku se mohou dostat i ty, které se svému majiteli zatoulaly. V tomto případě má majitel 4 měsíce, aby se o svého miláčka přihlásil. Kolem 100, asi 150 šlo původním majitelům, který se podařilo najít. Těch bohužel není tolik, jo, ty majitele se tolik nepodaří najít, jako třeba u psů, tam máme tu úspěšnost mnohem větší. I proto se podobně jako u psů doporučuje kočky čipovat. Při videji je v útulku přítomný veterinární asistent. Ten nového majitele seznámí se zdravotním stavem kočky a provede výstupní prohlídku. Útulek je otevřený od pondělí do pátku od 9 do 17 a o víkendu od 12 do 17 hodin. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.